Válečné bojiště, ve kterém zůstalo mnoho nastražených min a nevybuchlé bojové munice. Tak přesně tam vedla naše cesta. Přes zaminovanou krajinu pohoří Dinára. By the way, you are not staying in the safe zone. Po vykoupání poblíž města Garjak jsme vyrazili mohutným údolím podél jezera Peručko. Pak jsme se dali severním směrem vstříc zamračené obloze. Je nutné říci, že tento výlet prochází budoucím chorvatským národním parkem. Chorvatský parlament právě schvaluje příslušné zákonné normy, takže lze očekávat, že od roku 2021 to bude národní park. Budete-li se chtít vydat na stejnou cestu, tak si předem ověřte, za jakých podmínek je to možné. Dále si určitě prohlídněte mapy minových polí. Tahle cesta vede přímo přes ně. Po 20 minutách stoupání jsme dorazili do malé vesničky Čubrice. Je to jedna z mála obydlených vesnic v dané oblasti. Za vesnicí se cesta změnila v lesní Kartáčovou myčku. Kdyby jsme odbočili do hor až za vesnicí Koljane, tak bychom se tomu vyhnuli. Na druhou stranu, větve k takovému cestování prostě patří. Po této širší cestě jsme stoupali stále vzhůru vstříc rozsáhlým minovým polím. Po vystoupání do sedla pod horu Veliký Lupoglav jsme našli jedno z mála bezpečných míst vhodných na kemping. Využili jsme ho. Druhý den začal destrukcí pneumatiky na Pathfinderu našich německých spolucestovatelů, kteří jsme dělali průvodce. Can you check the wheel? Zdeňku, můžeš kouknout na to kolo? Jestli ho nekurví úplně? Pathfinder mě překvapil. To auto je na offroad takové nedomyšlené. Chcete-li vyměnit kolo, tak auto musíte mít na rovině a hodně ho vyheverovat, abyste se bezpečně dostali k rezervě, která je ze spodu auta. Dále musíte vyndat celý kufr, aby šla rezerva pákou uvolnit. Tyto velmi krásné planiny skrývají velké nebezpečí. Jedeme přímo minovým polem. Za žádnou cenu nesmíme opouštět vyjeté koleje, jinak je velké riziko, že uděláme nový kráter do okolní krajiny. V tomto místě lze pokračovat severně až na nejvyšší horu pohoří Dinára, anebo na chatu Puma. Bohužel je však nutné překročit hranici s Bosnou a Hercegovinou, což v době covidového šílenství a s tím souvisejícím zákazem vstupu do Bosny se nejevilo jako nejlepší nápad. Cesta dál skrz minová pole nebyla nějak obtížná, pokud tedy nejedete zrovna Pathfinderem. Ještě je třeba říci, že Pathfinder měl pneumatiky General Grabber 83, stejně jako Volkswagen Bus, který žádné trable s adhezí neměl. A znovu Pathfinder. Třeba Patrol stejné místo přejel, jako by tam ten hrbol ani nebyl.
Po nějaké době, až se objeví zrekonstruovaná cesta, po které opouštíme oblast minových polí, klesáme dolů nádhernou závrtovou krajinou až do údolí Klomu. A scénicky je to naprosto úžasné.